Nazdar psychopati. Tento videosák začíná asi, řekl bych, nejkrásnějším pohledem na maminku s malinkýma koťátkama. Jinak zřejmě slyšíte ženu v pozadí a také si právě volá s maminkou. A za chvíli bude malá šášulka. Takže mám happy náladost, ať mám hladost, rychlej trnalos. Ročinku ty bohužel nepojedeš. Ne, tam je fakt hrozný teplo. Doufejme, že mě jí blikající Maruška nesklasí. Takže já tady mám připravenou taškos, vajnosy, takzvané vajnosáky. Water, tu se nechám pro sebe. To znamená, z toho dám 5 vajnosů librosečkový, mám tady tabakos. Ano, ročinku, zkontroluj. Potom teda pojedu na Hrádkos a přijedu, abych se mohl věnovat mojí rodince. Halo. Lidé, dokážete si představit, že já budu to a s mými nápady? Protože aktuálně mě také jeden napadl. A pokud chceš vědět, jaký, tak sleduj klasický DAS. A když se blížím k Výplosové a samozřejmě tento nápados, který mě napadl, je, řekl bych, hoden prezidenta 2023. Má to také spojitost s tím, že dneska má být snad, já nevím, 35. Takže dneska je Piatnica. Subota, závody, taky 32, neděli obrovský vedro a pak myslím v pondělí nějaké bouřky, ochlazení. Můžeš. Čekoslováci si dávají přednost, ač teda to je jedno. To znamená, že moje plánosti jsou následovné. Maruška, zkusí mi to velice mírně vysvětlit a udržet nervy na úzdě. A vlastně tento nápad se také týká Marušky. Vidíte možná vzadu takovou speciální taškos, které víš co, jedeš kolem obchodu a je tam vlastně oblečení v zimní akci, protože je léto, takže si koupíš zimní bundu, jo. Támhle vidím kulich, už jsem přemýšlel, co chci zase na palici. Takže, já dám stopping. A moje happy nálarost zatím pokračuje, jelikož jsem si dal telefon na užovku, zafoukal vítr. Telefon letěl, já jsem ho chytil, centimetr nad zemí, takže se mě nerozbil. To znamená, toto již jsem dal dolů. Sleduj to. Jinak teda pres už to začíná líst. Jelikož dneska, včera jsem už cukroval, ještě dneska budu cukroval. Nic, to já zase si říkám svoje kravinosy, které tady samozřejmě nikoho nezajímají. Tak, nicméně, a pak budeme třeba nějaký videosák v závodu. Kdo se bude chtít na to podívat, se podívejte, kdo ne, tak se nepodívejte, logicky. Jo, co teda vezmu? Vezmu ty vajnosáky, mám tady pro Liborsečka a tabák. Pro Marušku nic, Maruško, víš? Chce to méně blikat, jo? No a jak jsem přednesl? Maruško, nebo teda tu řeč uslyšíte, ale chci to udělat něco ve stylu takovém. Aby pochopila, že Jack House se nemenuje Maruška Blikací House, nebo Herna House, nebo nevím, ale je to stále Jack House. Ač teda by to měl být. Čak, Chuck, samozřejmě já to vím, ale on si to řekl, on si to napsal a v tom je i ten vtip. Takže pokud vás to trápí, když teda přijdu asi, nevím, Maruška třeba řekne, ty máš bundu, a říkám, ty dneska má být jenom 35, tak. Aby pochopila, že toto opravdu není její house, to je jedna věc. Za druhost, aby pochopila, samozřejmě jsou to peníze Čaka, nořise, ale
nejsem úplně zastáncem nějakého půjčování, jo, Maruško? To je další věc. Potom pojedu Hrádkos, teda pojedem k Librosečkovi samozřejmě. Hrádkos, tam jsem zaplavu, pak pojedu back. A evening, to znamená až večer, pojedu za Baronem. Potom možná se stavím ještě za Vesmířanama, jelikož jsme jedlo neviděli. A potom zřejmě ještě dám Norrisovi Lakose. No, takže to jsou takové aktuální planose, které mám v Los Palicos. Zdravíme kompars Bunny Hobby. No, takže včera mě i Chuck Norris poprosil, protože to je prostě dobrák. No, to je dobrák, Maruško. My to víme, že to je dobrák. A ty to malinko chceš využívat a zneužívat. Na to, Maruško, musíš zapomenout. Jinak by se zvrátila tam, kam ne, patříš, ale v vozovkách patříš. A včera mě i říkal Chuck Norris, ale tak jako peníze má, má důchod, bere přes osmičku, může jít na ubytovnu za čtyrku. Ještě by byla čtyrka. To znamená, že ona brala před týdnem osmičku, teď myslím, že říkala, že 17 nebo 18 vyhrála, tak i kdyby měla nějakých 17, tak máš 25 tisíc a včera neměla nic, jo, Maruško? Já ti nevyčítám, jsou to tvoje peníze. To žádný úraz před závodama. Ty jsi se probíkala, Maruško. Ale pak nás tady s tím neobtěžuj. A nedostavuj se tady. A jsem tady, mládeži! Co? Na minutu přesně. Je to samozřejmě ve scénáři a můžeme říct, že Chuck Norris je pedant a potrpí si na přesný čas. Samozřejmě. Tak, zdravíme. Přesnost. Ano. Píše na králu. Perfektní. Maruška mě čeká. Maruška je v tričku. No jo. Jsme dneska 35. To jsi zase taky ček kurka. No, a pojď ček, když si já to řeknu, chcete u něco, jo? Tak. Co? Máme dneska, Maruško, 35. Právě. Dneska bude chladno. No, dneska chladno, jenom 35. Proč si myslíš, že já mám mikinu? Jenom 35. Tak já nevím. Myslíš, že jsem v tričku? To nevím právě. Nevím, ona v létě, když je 50 a chodí v tričku. Může? Nevím, co je, ty jsi ofoukal od klimatizace. Teď, když je kosa. Tak, a úplně na začátek, jsme tady takhle. Můžeme říct, jakoby ze všech, nejrozumější lidé jste vy dva. Když vezmu Liborosa, Monču a tak dále. Pak dlouho nikdo a pak jsem já. Můžeme to tak říct? Ano. Můžeme to tak říct. Ano. Takže teď si takzvaně nalejeme čistého vína. Můžeme? Můžeme. Bez žádných jakoby nervů, protože jsem docela klidný, ať teda nejím, sleduj to. Ale mám takovou dobrou náladu. Může nejít. No protože zítra jsou závody, ty to znáš, před natáčení musí mít formu. Jo. Do hochu já ne, týden, když jsem skákal z toho vrtulníku. Jo, a pak bylo tam nasekaný a bylo peckovní. No, no. Tak, toto obydlí hlavní a jediný majitel je Chuck Norris. Ano. Chuck Norris. A vlastně přišel k tomu tak, že já jsem ale už nevím, jak to je dlouho, abych někdy samozřejmě dva měsíce. Přijdu a vidím Chucka Norrise, který sedí, jak uzlíček neštěstí, vedle MTR Liborosiček A, to je moje WC. Aha. Tak, je to tak, bylo to tak, že jo. To znamená, já jsem řekl mi Pankymu, jestli se můžeš jít, on říká OK, a od té doby tady seš. Ano. Jenomže v té době vlastně nebyl nikdo k mání, jinak by tady byl jenom Chuck Norris, nebyl by tady žádný Panky. To znamená, teď to je jenom, a jenom Pankyho, jo. To znamená, Pankyho. Vidíš, tak jsem blbej. Ale jsem Panky, který pracuje a výhledově... Pracuje. Jo, jo, asi zatím. Já jsem s ním mluvil. Jo, prej pracuje. Přijde. Je to jenom Chuck Norris. Karama Maruško byl jakoby tvůj, dá se to říct, jo? Že to byl takový hlavní kápo. Chuck Norris musel spát vlastně v hotelu MTR, protože vy jste se nějak asi nepohodli, proto tam spal. Teď se jedná o to, že pokud jednou řekne Chuck Norris, já nevím, třeba Maruško, můžeš ho nějak můžeme říct slušně nasrát, může se to stát. Víš jak, jste jakoby tady spolu, jednou řekne, že tě tady nechce, Maruško, tak ty budeš muset odejít. Bereš to? Bereš to. A je možný, že zpátky do karavanu po Monče? Ne. Ne, ne, ti řeknu, že zatím to je v pohodě, jenom abychom si to ujasnili. Kdyby se náhodou, já nevím, třeba jsi mu chtěla dávat nějaký úkoly, protože moje žena mi taky dává úkoly, víš tak. Jak? Ale je to moje žena. No, tak je to moje žena, vy čekáš, nejste manželé. Čekáš miminko. Ale třeba příklad, třeba bych mi řekl, Norrisi, já nevím, vynes směje smetí, uklid tady, zamyt tady, polož postel
a přijde si bavnost. Víš, to třeba kdyby tak náhodou řekne to, ne Maruško, to si zkoušej v karavanu. Bereme to, tak to je perfektní věc. Jinak teda za natáčení to já si s ním vyrovnávám, ty peníze vždycky, klasicky. A větráme i deky. Perfektní, perfektní. Takhle, já jako sám za sebe nejsem zastánce nějakých půjčování peněz. Nikdy jsem to neměl rád, Maruško. Já pak jsem se vždycky musel za ty prachy. Prochy. Ne, já ti říkám, prachy, prosit. Já jsem půjčil kámošům. No. Třeba na týden. A pak prosím tě, a já se sám musím upomínat, prosit, můžeš mi to dát, a já si připadám, jako kdybych já něco spáchal, když já jsem ho zachránil. Takže třeba já nevím, jestli třeba chceš hodně půjčování peníze, nevím. Já to beru jakože kravinu, ale víš jak, to je mezi váma. To je mezi váma. Samozřejmě, Maruško, jsem ustraněný jako dement, že jo? No. Jsem jakoby dement, jsem oficiální dement. Jsem jakoby dement. Ale Maruško, ty víš, kde dělám, jakou dělám práci? No, v Bejseku, ne? No, správně. A co tam vykonávám? Hlídáš. Ano, co třeba hlídáme? Třeba hlídáš to, že kdyby se náhodou něco posralo, tak si tam půjdeš. Ano, a kde? A kam? A kam třeba půjdu? To je jedno. Třeba i do herny, Maruško, viď? Jo. Je to tak, Maruško? Myslíš, že jsem debil? Já hlídám herny, Maruško. Já hlídám všechny herny. Já hlídám všechny herny, Maruško. A tam se ale nikdo nemlátí. Také se to může stát. Ale i tam chodí hrát, Maruško. Chápeš, co tím chci říct? Já nejsem, Maruško, debil. Chápeš to? Já se můžu být na kamery, já prostě vím všechno, Maruško. Nejsem debil. Víš, na co naráží, Maruško? Nejsem debil. Takže to na rovinu. Pokud chodíš hrát do herny, je to tvoje věc, Maruško. Je to tvoje věc. Sam je to kravina. Ale pak tady, že samozřejmě, když se celou dnesky prohrávají peníze, nechci, aby se spůjčovala. Jo? Perfektní, tak jsme se jenom vyříkali, víš co? Protože já vypadám jako debil, jsem debil, ale prostě, když děláš nějaký práci, Maruško, víš? Takhle, co? Já ti řeknu takhle, víš, Maruško, když prostě děláš práci a máš na starosti všechny herny, tak máš určitě informace, ne, Maruško? Tak, to jsme si jim řekli. V pohodě, to znamená, já jsem já jsem koupil Liborosovi za poslední peníze, on co vlastně měl. Jo. A jenom já sáky. Já jsem měla víc peněz, Libor. Ne, to byl. Litr chtěl vlastně hnedka ten den, co byl důchod. Pak chtěl zase další litr pro všechny. Prostě dělám mu nákupy, teď měl posledních 313 korun, takže já jsem to nějak jakoby spočítal zhruba, no, pět vajnosů, tabák, no, dvě papírky, no, tím je šluz, vyřízíno. Celý štab chodí dávám jídlo jakoby z mých peněz, jo? Ale tohle to má šluz a má vyřízíno, takže už prostě žádný prachy nemá. To znamená, dneska je co? Pátek? Mm-hmm. Pátek. Já pak se ještě za tebou stavím, potřebuji nějaký scénář doladit, to pak třeba odpoledne večeru, to se domluvíme. A já se možná se stavím možná v neděli. Zítra mám závody. Dneska se potřebuji trošku dát, víš jak to je před závodem, ale před natáčením. Trošku forma, Maruško, podívej. No jasný, no. Podvodní. Ty asi tyhle věci máš pro Libor. Který? Ne, chceš je? No. Nemám, to mě vybál zima. Ale můžete někdo dát tu bundu, kdybys to chtěla, Maruško? Nastydneš. Abych nenastyd, no. Takže pro ty věci? Ty jsi, jak se, ty jsi projít, záleží na tobě. Kolik to bude, Maruško? Mám tam jednu cestovku, pak tam mám ještě dvě igličky a jednu krabičku. Jo. Jestli mě to nevybrali. Mně to je jedno. Záleží na tobě. Ty jsi tady hlavní tápo. Já jsem teď tvůj poskol. Jako, když já můžu spolupracovat s Čechem Norrisem, co to znamená? Jako samozřejmě Corey Everson taky, ale já myslím, že Chuck Norris je prostě ten nesmrtelný. Chceš se projít? Vím, že tam já vlastně přes rameno. Pomůžu, no. Jasný. Jo, perfektní, perfektní. Dobro, takže my si ho připravíme, já dám stopping. Bylo za ránu, tady. Ne. Praskol, jo, svítí to, ale ne tolik. Takhle praskol dřevo. Jo, takže tady nebyl. Vidíš ty, Maruško, ale dobře, že jsi tady byla. To zase tohle to. Jo. A to prasklo, pojďš, jak je to nejlepší, za kolik praskne tohle. Jako čím myslíš, jako tu váhu nějak? No samozřejmě. Tak on to asi udělal halabala, že jo? Jinak teda včera měl soud, člověče. Ještě nevím, co dostal. Dobrý, bude mít dneska, ne? Dneska? Ten policajt. Dneska? Říkal, že dneska. Jo, dneska, tak dneska, aha. Takže prý mu hrozí teda, to říkala Monča, až 18. Ale on myslím, že je v tom paragrafu, no. Ale on si prý hodně vymýšlí. To jo, to si může vymýšlet, a tam jsou jasný důkazy, takže víš co, to si může vymýšlet. To znamená, že asi ty mi tady nebyl, Maruška se jenom lekla, ale OK, v pohodě. Tak jako lekneš se, víš. Takhle, Maruško, je to teda perfektní, že tady seš, v noci to je perfektní. To je jako, to říkám, že je perfektní, jo? Je to tak? Jo. Pokud to je tak v těchto dimenzích, tak to je perfektní, že jo? Já třeba jsem majitel karavanu, já mám taky karavan, Maruško, na hrádku, víš? A tam, když prostě někdo přijde a chce mě třeba něco nařizovat, tak já ho okamžitě vyhodím. On tam stejně nechodí, ale. Maximálně tam bude Maruška s Čakem. No? S Čakem Norrisem. Hele, toto svítilo, ale možná kdybych tam dal třeba 3-4 vrstvy, by to svítilo víc, víš? Ale svítilo to. Já vím, no. No.
Tak, jinak dnešní moje plánosti jsou ještě, musím večer pojedu za Baronem. Za Baronem, víš, pojedu večer. Jo. A pak se možná stavím ještě za Vesmířanama. Jinak, co bych vám... Vesmířanama? Vesmířanama, no. Pedro a Itík. Ty dva, ne? Ty dva. A jsem to chtěl ještě říct. Jinak teda informace o Likvoušovi, Likvouš je na ulici. Jo. A díky videím si žije jako král. Díky videosákům, normálně za ním lidi choděj. A hele, on nesomruje, říkal, já jdu, ten mi dá 300, ten mi dá 500. Vy to tak nemáte, když třeba jdete po ulici? Ne. Tak on má možná spíš na to štěstí, viď? Jo. Přijdou policajti, řeknou, dobrý den, pane likvidátore, vy tady děláte teda bordel, ale my vám dáme 500 od nás, aby jsme se s mámou mohli fotit. To ne, ale prostě když něco, tak prostě jako by si můžu říct oko, víš? Ne, jako když třeba, já nevím, sprchoval se v Tyršákách, víš? Tak mu řekli, prosím tě, straď se, tam se nesmíš sprchovat, víš? Tyjo, dneska je člověče jenom 35. No právě, protože jsi vzal mikinu. Já mám takový ještě ty teplý ponožky zimní, že bych si... Jo. Spíš tady ten chlapák, tady včera spal chlapák. Jak sleduj, Maruško, tady to není rozbitý, podívej se, hele, jak jsi říkala. Podívej, Maruško, jenom takhle se podíváme odsaď, hele. Vidíš, nemá to rozbitý. Jak jsem to přišla, Maruško? Já nepřišla, hrozně tady řádil, ne? Jo, ale že to je rozbitý, víš? Nemá. Pepíka vysokýho. To jo, to jsi říkala, no. To, jsi říkala. To nevadí, Maruško, hele, dopadlo to dobře. Jo, to vám řeknu, poslouchejte dobře. Ne? Já jsem to dal ten článek čet, ale samozřejmě já koktám. Takže já vám to jenom řeknu, co si pamatuju. Ne. Bylo to v televizi, bylo to i deník, pardubický deník, všude to bylo, jo? Bylo to i na Nově. Trojička, povedená trojička, takzvaně navázala asi nějaký přátelský kontakt se seniorkou 73 let, která měla byt, nebo má být na Dubině. Tato trojička samozřejmě začala se tam asi roztahovat, to znamená, že paní řekla, co, běžte adios amigos, takzvaně pryč, jo? Nicméně oni odmítli. To znamená, ona si povolala dceru, která vlastně je také majitelka, a dcera je také požádala, oni také odmítli. Jo. Zavolali policisty, jo. Oni vykázali. Tímto asi se považovala celá věc za uzavřenou. Jo. Ale není tomu tak. Není tomu tak. Není. Tato trojička už jenom ve složení teda dvojičky, byly to teda dva chlapáci a jeden. Je jedna žena, který žijí na ulici, vy je znáte, víš, já proto to říkám. Jestli... Koho? Parma, Klára. Ne. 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 Tak to byla Sitová. Kdo? Jana. Ano, správně. Lukínek, Ticáková, ano. Ticák, jo, tady jdeme. Úplně. Tak, ale oni se tam vrátili v noci, jo. Ač teda ta paní vyměnila zámky, a vloupali se koupelovém okénku. Okénkem, ano, vlezli tam, jo. A tvrdili, my to tady budeme dál okupovat, prostě nás nikdo nevyžene. Jo. Umíš si to nějak představit, tohle to vybavit? Československy, a jak to pokračovalo? Opět policisté, jo. Již už teda nebyli tak asertivní, museli použít donucovací prostředky. Jo. No a výsledek je takovej, že já teda myslím, že to je Ticák, protože tam psali 39 roků, Luky mu je míň. Luky už se tam podle mě nevrátil, ten je právě s tou Pavlínou. No, tomu hrozí 2 roky za poškozování cizí věci a omezování svobody domovní. A Janička okamžitě v nějakým super rychlým řízením dostala 300 hodin veřejně prospěšných prací, jo? Aha. Má to ještě víc. Já si myslím, že pokud to neodpracuje, tak jde sedět. Jo. Myslím si, že to je rok, jestli to tak furt funguje. No, jo, a za každou hodinu, já nevím, za 2 hodiny jestli je den, nebo jak to funguje. A nebo jestli to je den, hodina, nevíš, Maruško? To já nevím, zeptej se někoho jiného. Jirky třeba, jo. Autobusáka. Jo, jinak včera... Jo, jinak včera vlastně tam nebylo nikdo, jenom Liboros a Monča. Parmič, tvůj synáček a Klárka jsou někde v terénu. Výhledově. Jinak byli pod tím mostem tady, pod tím železňákem. Aha. Protože v tom karavanu Maruško se už nedá dýchat, byla tam Monča. Takzvaně se pokakala, počůrala, všechno možný. To znamená, že myslím si, že tam už zpátky Maruško, viď? To by bylo jako nic moc, viď? Ne. To bylo nic moc. To by bylo nic moc. Jak se někdo může tento? No jo, tak to je Monča. Podělat. No hele, tam se vrátí, to je prostě, oni už tam ani nechtějí být, jo, takže... Zapaď pánu, že jsi teď vidět u Norise, to je prostě pecka. To je pecka, největší pecka. Ty jo, to je zima, Maruško. A kde? Mně je zima, já mám úplně husinu. Kosa. Maximálně 40 už, ne? Jo, včera jsem měl 43 ve 12 hodin na hrádku. Jo. Ty jo. Ještě jsem měl tak... Jaká je voda?
No ledová. Maruško, měl jsem takový oteplovačky, tam mám, víš, jako takový jako by termoprádlo. Tak jsem si to pak natáhl a bylo mi dobře. Pojedeme na Hrádek. Pojedeme, výhledově. Teď to mám hodně, víš co, teď mám závody. Neděli si odpočnout, víš. Ale to budu unavený, prostě pak jak nepiješ, co? To mi víme. No, jedu do Plzně, víš, jedu do Plzně. Pojedu sám. Ne, jaký víš co, nebudu tahat. V tomhle tom vedru, má být 32. Víš jak, aby nějaký závody a tam to. Ale zvládnu se, sám jsem zvládnu sám, dvakrát Austrálii a Indii, sám. No. Tak nezvládnu tady nějakou Plzeň. Jo, správně Maruško, to jo, to ne. Já jsem původně přemýšlel, Alešo se, že bych vzal, víš, toho Aleše? Jo. Jenom, že u ně bude pít pivo celou cestu. No a já pak budu takový steklej, tak oni pak začne ještě repovat. Tak jsem si říkal, že radši to jako zanechám a poprosím tam jednu závodnici Petru, zdravím tě Petro, která vlastně byla i v Austrálii, jo. Která mi prostě třeba namaže jenom záda, víš. No, no Maruška, že byla. No, to by vždycky Maruško, kdo mazal třeba na závodech, záda, když byla na závodech? Nic, jsi chodila bez namazání? Ty jo. No ale to, že jsi byla asi pětkrát nebo šestkrát Miss Olympie. Tak uvidíme, zvládneš to Maruško? Uvidíme, kdo tady bude. Kdo tady bude Maruško, kdo tady bude, viď? Segal? No. To jo? Steven. A jste jako kámoši nebo jste rivalové? Ne, kámoši. Kámoši. Takže všichni v Hollywoodu jsou jako kámoši herci? Jo. Jo? Ty jo. Já jsem třeba viděl, že Van Damme ten je hrozně přátelský. Van Damme. No, jako je malý. Je jako i menší, no, ale jakože přátelský taky, viď, obrovský. Tak, kdo tady je? Nikdo. Jsi rozvičenej? Jsi rozvičenej? Tak počkej, já si tady podložím. Co? Kolo. Kolo je píchlý. No je píchlý. Takže zdravíme Monču, Libo Rosečka. Prosím tě, mám tady poslední nákupost, který vám teďkom předám. Jsi v pohodě, Mončo? Jo. Je taková zima. Zima je zimý bůh. No Maruška mě řekla, že je dneska jenom 35 stupňů. 33. Tak Maruško, vem si už takový zbytek, jo, co tady ještě zbylo. Jinak teda dole spala Monča. Jak jsi tam spal dole, Mončo? Dole. Jak jsi tam spal dole, jak? Normálně. Dobrý, to šlo? Šlo to. Kde jsou oni nepřišli? Ráno tady otravovali. Já jsem tady byl, víte o tom, že tady byl v noci? Ráno tady byli Rostia. Jo. Hele, jinak ten křížek večer svítil. Ale ještě musím dát víc vrstev. Svítil. Já jsem neviděl nic, že by to svítil. To ty jsi chrápal, to bylo. Chrápal jsi? Když jsme se bavili, Mončo, víš, jsme se bavili večer. Takže mackou ušku na dobrou noc, to nedám. Nicméně já ti... Mimochodem tady byla... Krimoška. Nějaká jo. Policajní útvar. A víš, koho hledají? Ne. To nepochopí. Plica a Lukyho. Ne. Kláru hledají. Kláru. Jo. A Jirku. Aha, proto se možná zdekovali, viď? Proto jsem možná... Může to být. A neříkali proč? Kriminálky byly. Ty jo. Hele, synáčka tady hledali, Maruško, kriminálka. S Klárkou. Já si myslím, že jsi spíš nějaká čorička. Tak. Mě hrozná zima, chcete to někdo? Jo. Hodí se ti to třeba nějak? Jo. Hele, ty mám mrznout. Zítra má být 35. 35, a v pondělí asi taky tak nějak. No. Ale to bude spíš... plavat. Teď půjdu, já si musím ukázat formu. Kelvin, ale... Čak to nejsi to znát, když třeba, víš, před závodama, před filmovou roli, takže. On jo, on je cvičitel dobrý. Je, viď? A jsi propagoval takový přístroj, viď, jako jeden na tom televizi, co? Jo. Tak stůl jsem rád, že stojí. No já jsem jim řekl, jak na to budu sedat nebo něco. No jo, tak oni, co by známe je, ne. Oni jsou voždralí. Takhle, já si myslím, že to třeba úplně nejde nikdo zničit, schválně. Víš co, strkají se, rvou a... Tak, počkej, kde mám tu kabelku? Jo. Takže, Liboros, víš, kolik jsi měl peněz naposled? 400. Neměl. Přesně jsi měl 313. No. 13, jste. Tak, a já jsem za to koupil zhruba... Bych chtěla vědět, kde já mám tu chlupatou deku modrou. Tu někdo ukradl. No jo, no, Maruško. Jakou? Chlupatou nějakou deku. Maruško, máš dost dek. Nebrali. Ale počkej, tak já tiž tak přinesu, já mám doma takovou zimní. Fakt takovou třeba do minus 30. Hele, tady máte, jo, Liboros, předávám, jo, sledujte. Tabák, dvakrát vášky a vyšlo mě to zhruba, já nevím, nepočítám na korunu, vzal jsem 5 vajnosů. To znamená, dneska je co, čtvrtek? Ne, pátek.
Zítra jsem se jde v Plzni na závodech a stavím se možná, když budu mít dobrou náladu, v neděli pojedu z Hrádku, když Sněžina pustí. Když Sněžina pustí na Hrádek, jo? Ti bych tam spal, víš, zase bych si zaběhal. Dívej, ale když mi přikopáte, že mám ještě jedno vynulení. Tady se válo včera, nebo to bylo? Tak si to, schovejte si to, jo? Takže tady... Hele, musíte to nějak vydržet, říkám, dneska... Hele, já si myslím, že u víkendu přijde hodně fanoušků. Pokud to tak bude, napište si to, prosím vás, ty pozdraví na papír. Jo. Já na to nevím, já neumím. Mončo, napište to na papír, jo. Protože oni pak něco říkají. Pozdravovali mě, herci a já. Ne, protože oni zapomněli jména. Tak já chápu, že se asi je pět lidí, ale já jsem blbej, já se do smrti nenaučím mackou ušku, Mončo. Do smrti. To se neučíš? Máš abstiak, už tě vidím. Mackou ušku. Nemáš? Ty kaloty, Mončo, jsi ještě nepřevlíkla, akorát svetr. Ty kaloty jsou od přes. Ano, to je rodina na ty koci, že jo? Tak, máme všechno? Jo. Mám něco brát? Počkej, tak já vezmu tady tu těžkou. To je moje rodina. Jo? Pani Ohno, abyste mě nedala dva paraleny, prosím vás. Ne. Ale zeptal ses, no. Kupoval. To už nemáte ty burfeny, jak jsem dal? Už dávno. To jste... Když tady žrali to všichni. No, když jsem nám dával. Jedno platíčko a druhý platíčko. Dobroš, tak všechno víme. Mějte se, hezký den. Držte mi palce. Ať se umístím aspoň do první padesátky. Tady to je všechno přistarý, no. Všimnul si, že se vypůl rád. Jo, ale ukradli tady tu chlupatu. No jo, Maruško, to ale... To jsem dostala od fanoušku. To jo, stálo to 500 korun. Já si to zjít hned, Maruško. Protože jsi vzali pod most. No jo, měl si to zjít hned. Bez toho se dá žít. To je horší věci. To proč. Tak já jdu, jo? Tak se mějte. Nebo ti zima. Ježíš. Yeah. Ale aspoň ne na hlavu. Ale taky bingos. Čus, čus. Co ten mozaiček tady? To taky přikázal. Vozil tu káru, ne? Víš, kolik on má cenu, ten mozaiček? No. Kolik myslíš tak? Tak litr určitě. No, tak to přijde. Já si myslím, že možná 5000, 4,8 nebo tak něco. 5000. Že jo? Jo? No nic. Jo? Tak je bingos, mějte se, mládeži. Perfektní. Tak já mám ještě tak ruku, jo, a to. Dobrý. Maruško, jo, tak trošku si jedeš, bicáčky si dáš. Napumpuješ si bicáčky před závodama. Jak je teda, Maruško, zajímavý, to jsi mi vlastně říkala ty, že před závodama se nikdy nerozcvičují nohy a břicho. Víš, Maruško? Protože by se to zalilo, je to tak? Říkám to. No, takže podívej. Už zase po nich jdou. Čekala bys to, Maruško? Nějaká čorka. Jo, asi, viď. Klasicky. Jinak. To zase někde něco vykradli. No jo. Víte, to je furt dokola. Ale oni se najdou, Nemyslíš si. Ale teď mě řekni, proč to ty lidi dělají? No, protože autobusák už to má v krvi asi. Klárka, nevím. Klárka taky krade. Tak mají to v krvi už, prostě, víš, já nevím. Někdo má třeba herectví v krvi, jako třeba Chuck Norris. Kulturistiku jako Maruška, oni to mají prostě zlodějinu v krvi. To máš pravdu. Viď? Ty vogo. No jo, tak zřejmě proto asi vzali pali, viď? Proto asi. No, oni asi tušejí, jo, mě to bylo divný. Prej, my jdeme do stínu pod most, a já proč tam nejste? A potom, tam je smrad v karavanu. A já říkám, tak sejte venku, ne? Člověče, oni moc dobře vědí, co udělali. No určitě. Moc dobře vědí, co udělali. Ty jo. Co to slunce, člověče? Slunce je hvězda, Maruško, nebo jak to je s tím sluncem? No. To je hvězda? Ale... Že to tak svítí, jo? Jo. Nejjasnější hvězda je Maruška sluníčko. Ne. Co? Slunce. Sluníčko. Nejjasnější hvězda není slunce. Ne. Ne? Aha, ale jaká? Je to tak? Tyjo. On je chytrý. A je obrovský, no. Tak byste třeba naučit se scénář na spaměť třeba 100 slov. Ty máš vlastně rekord za dvě vteřiny, 100 slov? Se naučíš za dvě vteřiny? Tak nějak, no. Chceš to dát za sekundu, 100 slov za sekundu, čak když se podívá a jede. Takže ty vlastně jdeš všechno na poprvé, první záběry? No, teď hraju zápornou roli a jo? Nespím z toho. Fakt jo? Co tam budeš hrát? Takovýho hajzla vykrádat sebo. Ježiši! To by se hodilo třeba na Jirku, víš? Já že by to nejde pod tím, že já jsem říkal, že by potřeboval.
Jirku, viď? Kdyby přijel, víš, autobusem třeba? A vykrad mi celou hospodu a narval mi to do hospodu, do hetu. Do autobusu. Celý potraviny, ne? To znamená, bylo by tam, kromě cigaret a chlastu by tam zbylo všechno. Jo. Jo, ještě maximálně by tam byly brufeny nebo paraleny. Kasa by tam chyběl. No a samozřejmě, kasa, to je. Jo, mě bavíte, tyjo. Ty mě bavíte. Jo. Já mám takovou dobrou náladu, člověče, a to si jen pondělí, úterý, středa, čtvrtek, skoro nejíš nic, furt cvičíš, abys vlastně vypálil cukry ze svalů, a potom dneska začneš cukrovat, potom nějakých třeba 12 hodin nebudu pít se závodama. Chápeš to? A stejně mám dobrou náladu, člověče. To jsem možná dostal z vás takovou pozitivní energii, Maruško. No jo. Normálně fakt? To jsi taková, víš, jako víš, rozumná, milá, příjemná to žena. A já, když někoho takovou vidím, víš, jako nady si, tak máme pozitivní energii. No. Maruška, že dneska nebude pršet, viď? Ne. Perfektní. Minus mi to řekla a ono opravdu pršelo. To já vím. Víš o tom, no. Ty jo. Tak, co máte dneska to v plánu? Čak nody svým. A Maruška, co má dneska v plánu? Co? Opalovačku? Nebojíš se opalovat? Ježišio Maria! Fakt jo, Maruško. Ty jo. Tak to tady bude, paparazzi tady budou svítit. Teď si jako mít vyfocenou Cori Eversonovou v nějakým aha nebo blesku, viď? Ty jo. Já jsem tam byl člověče taky vyfocený párkrát. Jo. No jo. Takový menší, já nevím, třeba prostřenou, nebo... Nějak jsem běžel v Praze a neměl jsem na sebe oblečení, takový malý věci, ty to znáš, Maruško. To víš, co, aby měli co psát, tak musíš taky něco pro ně dělat, že jo? Tu a tam musíš udělat schválně, minel, pro novináře. A vlastně ta, že jo, ta negativní reklama se šíří jakoby víc. Já si vzpomínám, člověče, že Sharon Stone vystupovala na nějaký předání Oscaru, vystupovala z nějaké limuzíny a měla takový mini šaty. A neměla samozřejmě spodní prádlo, takzvaně na ostro. No a dala nohu takový přes nohu od sebe a okamžitě paparazzi, že jo? A tento snímek obletěl svět a její popularita se strojnásobila díky tomu. Víš? Takže to jsou takový jako minely, no, malinko. Schválně, umyslené minely. Sanitka, pro koho jede? Tyjo. Tak jinak já mám, Marušku mám doma, 4 koťátka. Jo. 4 koťátka. Ty bys chtěla jedno? Chtěla bys jedno? Když jim bude 12 týdnů. No, že jsou malinký, no. Ale musela bys ho hodit, aby ti neuteklo, viď? Protože, víš co, to je jako... Co skrývají tyto bažiny za tajemství? Hadi tady jsou? Hadry. Jo, hadry. No to jo. No a do ví co všechno, ty jo. Takže toto všichni víme. Tady jsou, víš, naházený, to ještě bylo od Monči, od fanoušků. Jo, hadi. A oni vždycky, když ona jakoby utekla, tak on co první udělal, tak všechno naházel do bažin. Všechny hadry, všechno. Já nic nejde zem. No jo. Liboros to tento pálí zase. No právě. Tento pálí a... Takže tady, hele, víš ty všechny tašky? Jsou pozůstatky ještě od paleťáka. Vidíš to všude všechno? No. Ty jo. Tak, já se vám rozloučím, všechno vím, já jsem zaplavat. Pak musím jít rychle domů. Jo. Za mojí šášulkou a ženou. No, šášulkou, ty jo. Takže tašku si beru. Takže Marušku, máš všechno, jo? Jo. Perfektní, Jožiši. Tak, měj se krásně, Maruško. Ty taky a děkuju. Není zač. Já se pak stavím. Jo. Zavolám ti. Prosím tě, ty máš teď ten nejnovější iPhone za těch 485 tisíc? 7. Jo. Ukážeš mi ho pak třeba večer. Jo. Dobroš, tak já se, jo, my se domluvíme. Tak pán, mějte se. Ahoj. Pán Maruško, není zač. Hezký den, mládeži. Díky, buďte hodní, Maruško. Pa.
Ty moje užovko. Takže já si ještě tady zapískám. Kde domov můj? Kde domov můj? Tak. Tak to já si občas pískám. Tak vývoz, jak jsem to zvládl? Udělal jsem to velice, snažil jsem se decentním způsobem, tak jak mě požádal Norris, protože prostě on je dobrák. Abych to udělal velice decentně, on ještě řekl jiný slovo. Zgrácí, víš co, oni ty hollywoodští herci, oni mají ty slova, vole, vytříbený, vole. Jinak tyho, Proxima Centaura to mě dostal, borec, ty vole. To znamená, že jsem to velice nonchalantně nadnesl, aby si uvědomila, kdo tady je hlavní kámpu. Ano, je to Chuck Norris. Maruška tady je druhé housle. Já jsem tady to takový řekl, že ne úplně natvrdo, kdybych to chtěl říct natvrdo, řekl Maruško, ty si vyhodila Chuck Norrise z karavanu, on musel spát v hotýlku moje WC NTR a ty jsi ho prostě vyhodila a teď tady se chceš nějak roztahovat, Maruško, tak na to zapomeň. Řekl jsem to velice nonchalantně. Ano, já si myslím, že to pochopila, protože ona pak se snažila jakoby dělat joyky, ale byla zakřiklá a samozřejmě se mi to vpálilo trošičku do oxytosu s těma hrnama už, logičen, že nejsem úplně debil a nemůže se mě dělat neustále debil. Já jsem to bral jako, že srandu, ok, Marušku, blikej si, ale nikoho s tím nepotravuj tady. Netahy tady byla z Norrise peníze, já už jsem se včera vole rozčílil, protože ohledně Chuck Norrise, protože jsem si říkal jako, jaká z peníze, nebo to víš? Ne, to bylo všechno intrik vole Marušky. Tak, people, jak jsem přednesl? A jsem takhle domluvený s Chuckem Norrisem. Je to vlastně z jeho hlavy. Já jsem jenom jako jeho sluha a zástupce. Bodyguard, tu a tam. Pokud Maruška opět začne tady něco se roztahovat, něco vymýšlet, nějaký požadat peníze a tak dále, tak se udělá Marušce pápa. Tak já zdejmě vlastně už nebudu si natáčet na hrát kosu, jak jsem přednesl. Večer, Baron, Vesmířany, vyplatím honorář Norrisovi a pak už teda se budu jenom dolaďovat na závody. Vy pak uvidíte videosák, nějakou třeba cestu, nevím, něco z závodů. Samozřejmě lidé, bude to označeno velice, velice výrazně i v nadpisu, takže pokud to někoho nezajímá logicky, tak se nedívejte, ale berte to tak, že je mi 43, že jo, takže bude mi kolik, 45? A pokud tady ještě budu třeba za 10-20 let, tak já se rád sám podívám, jak jsem prostě v té době vypadal lidé. No, takže jenom v rychlosti Uno Duo Tre Bingos. A už tady jenom pro sebe, pak se na to třeba víš, výhledově podívám za 20 let. Jenom si udělám takovou rychlou pózu, jestli mi nespadne mobil, což je možné, že mi spadne. Tak takže se na to nedívejte, prosím vás, jo? Nemusíte psát, že se tady nějak teď pro mě rádu předvádím, jo? Takže jenom taková rychlá. A nespát, Uno, Duo, Tre, klasicky.